Takže dobrý večer. Já se jmenuji Jiří Nezval a pracuji tady kousíček v brněnské firmě Fonexia a pracuji tam jako produktový manažer. Pro dnešek jsem si připravil teda prezentaci na téma, jak hlasem ovládat okolní svět. A hnedka na úvod říkám, že cokoliv ve firmě děláme, tak se nějakým způsobem točí kolem hlasu. Snažíme se z toho hlasu vydolovat co nejvíc informací je možný, informace o tom, co se říká, kdo mluví, jakým jazykem a tak dále. No a proč jsme si vybrali ten hlas? Hlas je ještě pořád tou nejpřirozenější formou lidské komunikace. Poslední dobou se čím dál víc objevují názory, že už je doba sociálních médií a mobilních aplikací, že ten hlas už vlastně tolik nebudeme používat. Naštěstí pro nás to není pravda a hlas je pořád tou nejvíce používanou formou s velkým náskokem. A hlas poslední dobou díky obrovské digitalizaci už nepoužíváme jenom na domluvu navzájem mezi sebou. Používáme ho i, když se bavíme s počítači. A docela důležitá věc, kterou je potřeba si uvědomit, že často, i když se bavíme navzájem mezi sebou, tak se bavíme prostřednictvím buď mobilu nebo počítače. No a kdykoliv náš hlas prochází nějakým elektronickým zařízením, můžeme používat technologii, o které se budeme bavit tuhle přednášku, speech to text, neboli přepis řeči na text. Speech to text je technologie v dnešní době už používaná všude možně. Můžete se s ní setkat, pokud zapnete iPhone, chcete se domluvit se Siri, chcete po ní něco nadiktovat, aby vám něco poradila. Alexa, máte nějakou chytrou domácnost, dojdete domů po práci, chcete, aby vám pustila váš oblíbený playlist, mluvíte na ní. Jo, to stejný v nějakých větších společnostech, pokud už v moderní době teďka zavoláte na call centrum, tak se vám dost dobře může stát, že to nevezme živej operátor, ale vezme to voicebot a provede vás tím hovorem. A nebo úplně z jiného soudku. Automatický generování titulek u videí na YouTube už je v dnešní době naprostá samozřejmost. Mám tady ještě několik dalších příkladů. V call centrech hlasová analytika. Call centra využívají technologii přepisu řeči na text pro zajištění kvality. Musí si ověřit, že zaměstnanec v každém hovoru řekne věci, které jsou právě závazné, které musí být řečeny. Nedělají to tak, že každý hovor poslouchají. Dělají to tím, že si nechají ty hovory přepsat a zkontrolují si to automaticky. Pojďme se teda podívat, jak takový systém vytvořit, jaký má součásti, jak to celý funguje. Na začátku máme hlas, nějakou řečovou nahrávku. A jako první věc, co uděláme, tak je vždycky nějaký předzpracování, protože surový signál, jak víte, asi není nikdy dobrý nápad posouvat dál. A předzpracování v tomhle kontextu má dvě části. První část je, chceme vždycky vybrat jenom tu část řeči, která nás zajímá. Můžeme mít nahrávku, která má hodinu, z toho 50 minut bude ticho a jenom 10 minut řeči. Je zbytečný zpracovávat celou nahrávku, takže první bloček je něco, čemu říkáme voice activity detection, detekce hlasu. No a ta informace těch zbylých 10 minut, tu chceme uložit v nějaké formě tak, aby nezabírala zbytečně moc místa, a v takové formě, kterou mají rády naše neuronky v pozdější části. To se dělá tak, že ten signál rozkouskujeme na malinkatý kousíčky, zhruba 25 milisekund jeden rámec. Z každého malinkatého rámce Fourierovou transformací vytvoříme spektrum, to nám zvýrazní jeho frekvenční charakteristiku. Pokud máme spoustu těch malých rámců, dostaneme potom spoustu spekter a ty spektra potom zobrazíme v něčem, k tomu říkáme spektrogram. Po průchodu tady tím bločkem předzpracování teda máme už tu řečovou nahrávku ve formě spektrogramu a ta řečová nahrávka jde do dalšího důležitého bločku, kterýmu říkáme akustický model. Akustický model je neuronová síť, která má za úkol vzít každý ten malinkatý úsek řeči a napasovat ho na nějakou hlásku. Zjistit, jaká hláska asi mohla být řečená v tom úseku. A on teda nám neřekne, že ta hláska byla 100% A,
on nám řekne, no tak asi na 60% to bylo A, na 30% E, a pak ty zbylý hlásky nějak rozhodí podle zbytku, tak jak mu to přijde vhodný. Každopádně výstupem toho akustického modelu je časové rozložení pravděpodobnosti hlásek. To znamená, pro každý ten úsek my máme nějakou nejpravděpodobnější hlásku. To je to důležitý. Jak takový akustický model můžeme natrénovat? Potřebujeme dvě věci. Potřebujeme řečové nahrávky a potřebujeme jejich anotace. To je problém, který řeší každá firma, každá skupina, která chce trénovat rozpoznávač řeči, protože ty anotace musí být opravdu dělány ručně, musí si někdo sednout, poslechnout tu nahrávku a přepsat to slovo od slova. To je velký problém, to se nikomu nechce dělat. Každopádně, pro zajímavost možná, tady ty systémy musí být extrémně robustní. My můžeme mít nahrávku řeči, která je z telefonu, můžeme mít nahrávku řeči, která je z vysílačky, ze Skypeu, z YouTube, můžeme mít nahrávku, která je v tichu, nebo můžeme mít nahrávku, kdy v pozadí jezdí šaliny, mluví jiný hlasy a tak dále. V každém případě ta řeč bude znít trošičku jinak. A my, abychom tady tyhle podmínky nasimulovali a měli ten systém robustní, tak ty nahrávky uměle augmentujeme. To znamená, právě přidáváme různý druhy ruchů, šumů, hrajeme si s různými kodeky, s různými formáty nahrávek, jenom proto, aby ten systém nebyl překvapený, až tam dojde něco neočekávaného. Pro ty z vás, kteří jste fandové do strojového učení, tak byl jsem poučen, že využíváme architekturu TDNNF, co nevím, co znamená, ale někteří z vás určitě ano. Každopádně, po průchodu nahrávkou akustickým modelem mám nějakou nejpravděpodobnější sekvenci hlásek po sobě, tak, jak to v té nahrávce bylo řečeno. No, A, B, A, E, E, F, něco takového. Kdybych v tomhle momentu chtěl teďka poskládat z té sekvence hlásek nějaký slovo, nebo rozdělit ty slova do více slov, poskládat větu, budu mít velký problém. Ne, že by nebyly pokusy to takhle dělat, ale například bych zjistil, že spousta slov, které jsem poskládal, tak neexistuje. Protože ten akustický model nemusí všechno úplně přesně přepsat tak, jak to je reálně. A proto, abych já se s tím vypořádám, já potřebuju ještě druhý model, kterýmu se říká jazykový model. A jazykový model je v podstatě obří zásobník slov. V češtině je těch slov třeba víc jak milion. A nejenom slov, ale i vět, což je hrozně důležitý, protože já nejenom, že z jazykového modelu můžu získat jakýkoliv dostupný slovo a ověřit si, že existuje. Já i vím, jak ty slova na sebe navazujou. Já znám nějaký kontext, já můžu určit pro každou sekvenci slov, jaká je pravděpodobnost, že se opravdu v tom přepise objeví. No a bloček, který má tu nejtěžší úlohu ze všech, to znamená dát tady tyhle dvě informace, nějakou posloupnost hlásek a informaci o tom, co je reálný dohromady, se jmenuje dekodér. A dekodér dělá něco takového. Máme tu sekvenci hlásek a já třeba vím, že ta první sekvence zní buď jako hello, nebo jako help. Takže ten dekodér musí vyhodnotit, co je ta pravděpodobnější varianta, co je větší šance, že bude jako začátek věty. Bude to help, nebo víc vět začíná hello? Se asi řekne, že hello. No a pak přichází ještě těžší úloha, a to je určit, co přichází potom, protože máme word, nebo world. To jsou hrozně podobné slova. To bez nějaké informace o tom, jak to běžně v jazyku chodí, kdybychom chtěli poskládat jenom pomocí těch hlásek, tak nemáme šanci se rozhodnout, co z toho to je. Absolutně ne. Každopádně máme informaci z jazykového modelu, ten nám řekne, asi není moc velká šance, že by někdo říkal hello world, protože to je prostě divný, co by tím chtěl říkat. Takže se rozhodne pro ten hello world. Každopádně, tohle je úplně zjednodušený případ,
Ten dekodér si takhle buduje něco, čemu se odborně říká rozpoznávací síť, a nedělá to takhle jednoduše krokově, že se vždycky rozhodne a to už jako finální část a pak jde dál. On ještě zkoumá historii, dívá se i do budoucnosti, jestli to dává všechno smysl, pak si některé hypotézy drží a pak na konci nám vyplivne tu jednu, tu, kterou chceme slyšet, ta nejpravděpodobnější. Takže, jelikož jsme tady na fakultě informatiky, tak nás nepřekvapí, že tady slečna řekla Hello World. Každopádně, takhle je to Hello World ještě takový ošklivý, ještě se nám to moc nelíbí. A proto se velmi často ještě po tom dekodéru provádí normalizace textu. Tady se bavíme o interpunkci, označení začátku vět, konce vět, přepisu třeba čísel na opravdu číslice, protože takhle v tomhle stavu, kdyby jsme měli 99, tak máme dvě slova. Ale to většinou nechceme, chceme tam vidět to číslo. Nebo typicky BMW, nechceme tam vidět BMW, chceme tam tu zkratku. Takže takhle z nějakého raw výstupu můžeme udělat ještě jako krásnější výstup, který je použitelný. Osobně si neumím představit, že kdybych měl automaticky generované titulky, tak tam budou věci jako BMW, protože vůbec netuším, co to znamená. Tak. Ten přepis v momentálním stádiu vývoje, jak to teďka umíme, nikdy nebude 100% správný, nikdy nebude perfektní. Běžně, a tady je nějaká metrika vyhodnocení přesnosti přepisu, která počítá SDI, substituce, delece, inzerce, to znamená, buď přepíšu slovo špatně, nebo slovo nepřepíšu, a nebo tam hodím slovo, které tam vůbec nemá co dělat. Jo? Substituce, delece, inzerce. N je počet slov, který jsem měl přepsat. Běžně se pohybujeme na přesnosti kolem 60-85% word error rate. No a takže teď vás možná napadne, na co ten přepis je teda dobrý. Jako, to není zas tak moc. 60% to nezní moc dobře, že jo? Kdyby jsme zápočet dali na 60%, tak nejspíš neprojdeme. Tady to velmi často stačí, protože důležitá věc je pochopit, o čem ten text je. Ten intent, ten topic, o čem se bavíme. My nepotřebujeme každý slovko správně, a že třeba zejména v češtině je to velmi obtížný. Nás ani tak netrápí, pokud jednu předložku nepřepíšeme nebo se přepíše špatně. Nás zajímá to core sdělení. A pro to core sdělení máme informace od našich zákazníků, že cokoliv nad 40% word error rate jim stačí. Jsou schopni z toho určit, o čem se kdo baví a vytáhnout z toho ty důležité informace. Každopádně, my ještě jsme schopni ty přepisy dál zlepšovat, pokud jako i tak máme pocit, že nám to nestačí. Tohle word error rate, máte pravdu, word error rate je kolem 15-40%. Je to word accuracy, přesnost, 60-85. Děkuju. Každopádně, my můžeme v některých situacích radit tomu přepisu. Představte si, že třeba mluvíte s voicebotem a on se vás zeptá na otázku, co chcete udělat. A je to voicebot v bance. Máte většinou nějaký set omezených možností. Můžete zkontrolovat zůstatek na účtu, můžete přepsat peníze, můžete zablokovat kartu. My pokud víme, nebo dokážeme odhadnout, co přijde za odpověď, my to dopředu můžeme dát vědět tomu rozpoznávači a nachystat se na to. Stejně tak, když už mluvíme o těch voicebotech, tak ten přepis většinou nebývá ta jediná věc, na kterou se to používá. Většinou ten přepis se spojí s nějakou NLP vrstvou, která zajišťuje pochopení toho, o čem ten přepis je. My vyhodíme větu, ale to, co z té věty se potom musí vzít, to, co se má udělat, to už neděláme. No a tady to NLP se velmi často naučí opravovat chyby v tom rozpoznávači. To je hrozně důležitý, že oni si jdou takhle naproti.
Takže i když se vám může zdát, že přesnost 60 až 80% není ideální, ještě se nám nikdy nestalo, že by to bylo málo. No a celou dobu se teďka bavíme o tom, že z hlasu dokážeme přepsat, co se v té nahrávce říkalo. Ale to není všechno, co z té nahrávky dokážeme zjistit. My dokážeme zjistit, kdo v té nahrávce mluví, jakým jazykem mluví, jaký má pohlaví, dokážeme odhadnout věk, dokážeme dokonce odhadnout emoce, byly nějaké pokusy o tom odhadnout, jestli má člověk kocovinu nebo ne. Každopádně, já vím, že už je jako pátek večer a jelikož ještě minulý rok jsem seděl v té lavici taky, tak si umím představit, že už všichni myslíte na pivo. Ale já bych chtěl, abychom se teďka spolu zkusili zamyslet nad tím, jak by bylo super, kdyby jsme teďka mohli vzít ten telefon a říct, Siri, dal bych si pivo. A teďka Siri přepsala automatickou technologií to, co jste říkali, pochopila by z toho, že chcete pivo, spojila by se s nějakou dodavatelskou společností, objednala by to pivo, zjistila by si vaši polohu, takže by věděli, kam to pivo mají donést. A zároveň by z toho hlasu ještě ověřila, že opravdu mluvíte vy a byla by schopná se spojit s bankou a zaplatit to rovnou. Takže vám by za 10 až 15 minut doletěl dron a takhle by vám přistálo to pivo v té ruce. Já jsem si takhle ještě pivo neobjednal. Jo, jo, je super. Právě tímhle směrem se snažíme jít jako komunita. Je to někde v půlce toho, co bychom reálně chtěli umět, protože ještě to většinou není napojený na právě dodavatelské společnosti a tady tyhle databáze. Každopádně věříme tomu, že jednou se tam dostaneme. A jednou opravdu teda budeme moct ovládat svět jenom hlasem. Takže já děkuju za pozornost a jestli máte nějaké otázky, máme ještě zhruba 5 minutek času. Prosím? Prosím? My máme několik různých přístupů. Jednak máme samotné technologie, což je nějak jako pro programátory nějaký APIčko, kam vy pošlete nahrávku a vrátí se vám informace, kterou potřebujete. To je takový ten základní kámen, který my jsme prodávali dalším firmám, který nad tím stavili něco hezkýho. Teďka v posledních letech se snažíme jít naproti tomu trendu uživatelského rozhraní, takže už i my jsme teďka vytvořili několik produktů a konkrétně třeba můžu zmínit náš poslední produkt, to je produkt pro policejní služby, pro vládní společnosti. A oni řeší problém, že když vyšetřují nějaký případ, tak mají spoustu nahrávek od poslechů a v těch nahrávkách je spousta důležitých informací, jenomže oni těch nahrávek mají tisíce a než by někdo poslechl každou z těch nahrávek a vybral z toho tu důležitý, tak to bude trvat měsíce. My jim umožníme ty nahrávky nahrát do systému, zadat, co hledají, jestli hledají nahrávky, kde se mluví o drogách, jestli hledají nahrávky, kde se mluví o bombových útocích. Samozřejmě nejsou tak hloupí, že by říkali slova drogy a bomby, to musíme trošku znát tu komunitu, ale dokážeme najít třeba lidi, kteří jsou podezřelí, se kterými už pracovali v minulosti, kteří už třeba byli ve vězení a takový lidi, když mluví v těch nahrávkách, tak je to pro ně důležitý. Takže oni ve finále z těch tisíců nahrávek mají třeba 100 nahrávek, který musí projít. Takže to jsou věci, na kterých pracujeme. Dalo by se
Určitě jo. Určitě jo. Pokud já budu mluvit tak, že ani jako druhý člověk by mi nerozuměl, tak nemůžu očekávat, že počítač to přepíše. To stejný, pokud budu nevím, v nějakém prostředí, kde bude víc hluku než té mé řeči, tak taky. Není to všemocný. Nezvládne to rozumět víc věcem než člověk. Nikdy. Neřešíme. Je to velmi těžký úkol, máme to ve fázi teďka výzkumu. My jsme schopni, pokud máme jednu nahrávku, ve které mluví víc hlasů, ne za ráz, tak ty hlasy rozdělit, rozsekat nějaký clustering a vybrat ty jednotlivé hlasy do samostatných nahrávek. Ovšem, pokud mluví přes sebe, tak to neumíme. Jo, a vezme nahrávku vašeho hlasu a snaží se předstírat, že on je vy. Jo. Jde to? Je velmi těžký tohle rozeznat, protože ten hlas opravdu odpovídá tomu hlasu, který je váš. Takže sám o sobě ten hlasový systém to nedokáže poznat. Trošku jiná situace je, pokud se bavíme o nějakých deepfakesích, to znamená syntéze hlasů. Tam jsou techniky na to, jak to rozpoznat, ale taky ne úplně vždycky. Jak se to řeší je, že v bance například, pokud chcete používat ověření pohlasem, máte vždycky dva faktory minimálně. Máte ověření pohlasem, ale ještě musíte buď volat z nějakého telefonního čísla nebo z nějakého mobilního telefonu, který oni znají, nebo mít nějakou znalost, který by měl mít ten člověk. Nikdy to nebývá, aspoň v Evropě, jako jediný faktor zabezpečení. Takže ano, jde to takhle obejít. Druhá věc je, že pokud máte nahraný něčí hlas a bavíte se s nějakým člověkem v živém dialogu, tak nikdy nemáte nahraný všechny hlášky, které byste potřeboval použít. Takže... Tak. Bylo by to fajn, no. Pokud se bavíme o rozpoznávání řečníka, my jsme schopni se dostat až přes 99%. Jo, nějaký out of the box, tak jak to máme standardně nastavený, kolem 97% úspěšnosti. Pokud ještě děláme nějaký kalibrace na ty systémy na konkrétního uživatele, tak jsme dokážeme dostat až na 99% a výš procent. Určitě. Určitě čím kvalitnější mikrofon, tím víc informace dostanu do těch systémů. Takže pokud už mikrofon mi ztratí půlku hlasu, tak nemůžu očekávat, že budou dobrý výsledky. Je to velmi důležitý. Nás spíš trápí, když je ten mikrofon hodně špatný. To, jestli je dobrý nebo hodně dobrý, už pro nás není tak důležitý. Jo, přesně tak. Jo, jo. Právě teďka na to máme aktuální výzkum a je to trošku komplikovaný, protože natrénovat N2S systém je mnohem složitější, je potřeba mnohem víc hardwareu a takových věcí než klasický systém. Každopádně ano, ten trend jde tímhle směrem, to máte pravdu.
Takže dá se očekávat, že za pár let už budou jenom end-to-end systémy. Dobrý, děkujeme. Vyčerpal jste čas a pak jste dal slide, dejte se. Tak. Jo. Děkujeme za zajímavé povídání. Děkuji všem. Odměníme potleskem.